Takže já jsem Sáry ze stránky, teda z YouTube. A toto je druhý. Gumičkujeme se Sáry. Já si jdu zavřít dveře. Co chceš zavřít dveře, ano, co? My tě rušíme. Já protože netačím. Jo, tak to myslím. Tak jsem tu. Omlouvám se, že mlaskám. Mlaskám, protože právě dojídám svačinku. No neboli večeři. No a dá se mi zavřít, protože máma přijela vlastně a dělali rachot. No a vlastně ukážeme si točený náramek. Já mám tady točený náramek. Vlastně mám točený náramek. On se jmenuje jinak, ale já tomu říkám prostě točený náramek. Tak, doufám, že jste to viděli. No a já si vezmu tenhle stav. Nařídila jsem si kameru, abyste to viděli. No a já si vezmu nějakou barvu, třeba bílou vlastně, bílou s fialovou. Takže purple a white. Takže uděláme si takhle křížek nebo osmičku, jak to děláme vždycky. Pak to už normálně nasadíme, stáhneme a zase si vezmeme bílou. Nebo prostě jaký barvy chcete. Já mám tu bílou. Tak. Nasadím si tam takhle 3, aby to vypadalo nějak takhle. A vlastně teď to normálně přetáhnu. Tak a vlastně nám z toho vznikne takhle. Zaostři se. Vlastně nám z toho vznikne takovej. Tak. Teď si vezmu další. Už se to zaostřilo. Teď si vezmu další fialovou. A ještě si to nezapomenu stáhnout. Tak. A normálně to přehodím jako u klasického fishtaila. Tak. A budete mít takhle. Prostě jako u normálního fishtaila. Mě to nechce zaostřit. Omlouvám se, jako když mi ta kamera nezaostří, jo. Tak, nasadím, aby jsme tam měli zase znova 3. A zase znova přetáhnu jako u fishtaila. Vlastně nechce se mi zaostřit. Jo, už.
vlastně když máte takhle ty 3, tak si vezmete poslední barvu a zase znova přetáhnete. Jako u normálního fishtaila. Vlastně až nám vznikne takhle 1, 2, 3, 4. 4 až nám takhle vznikne, tak vlezeme dovnitř, tedy vylezeme, nabereme ten ocásek a vytáhneme ho. Tak vlastně. A teď budete mít tedy takový ocásek. Takhle vlastně ocásek. Tak, teď si vezmete tu bílou a takhle vlastně a zase znova naberete a přetáhnete a vytáhnete vlastně ten ocásek. Takhle a vytáhnete za to ten ocásek tedy. Takhle, jo? Vytáhnete. Tak a vezmete si znova tu barvu. Nesmí to být jako, že to musíte to mít ve prostřed toho ocásku. Musí mít prostě ten náramek, ten ocásek ve prostřed. Tak. Vlastně a znova. A znova. A zase vytáhnu. A vlastně už vidíme, jak nám vzniká ten větší kousek. Tak já si ještě s vámi udělám několik. To. A pak to. Stopnu. Tak, ještě si s vámi udělám 3. Omlouvám se, že mi drží žída. Akorát si trošku napiju. Do prčic. Omlouvám se, spadla mi kamera. To je úplně normální. Tak. Vlastně. A znova, aby ten ocásek byl zase uprostřed. Ne, aby byl takhle do strany. Kdybyste to udělali takhle do strany, to nesmí být do strany. Musí ten ocásek prostě ve prostřed. Jinak by se vám to nepovedlo a celý by se vám to rozpáralo, no a byla by škoda. No a zase znova přehodíme a vytáhneme. Jak vidíte, už mi vzniká ocásek a ještě si s vámi udělám 2. Dvě gumičky. Tak. A znova vytáhneme. No a už hezky vidíme vlastně, jak se to dělá. No prostě jak to roste. Vezmeme poslední. No, poslední. Já vezmu vlastně poslední. A vy si to udělejte na svoji délku ruku, aby vás to neškrtilo a aby mohl protékat krevní oběh. Tak. No a jak vidíme, už se nám to rozrostlo. No
a vy budete pokračovat dál, až to bude hodně vysoký. Bude to vysoký až nahoru. No a já se s váma budu loučit a na FB budete mít pak fotku vlastně toho náramku, jak vypadala a jak dopadl. Doufám, že nebudete plakat, že se vám to zničilo nebo tak. Jestli byste chtěli úplný náhled, tak já vám ho udělám. Já se vám ho pokusím udělat, ale já si myslím, že tohle bylo dobrý. Vy nepotřebujete žádný jiný náhled, ale že tohle to bylo dobrý. Třeba já, když jsem to dělala podle náhledu, tak to vůbec nebylo vidět, ale pak, když jsem na to přišla, tak se mi stalo přesně tohleto. A já jsem nevěděla, jestli to bylo dobře, anebo ne. No, tak jsem pak se koukala na tu holčičku, co to natáčela. Vlastně, nevím, jestli ji znáte, ale byla to Maggie Payne. Má stránku a vlastně se jmenuje Maggie Hawaii. Takže tak, no. No a furt jsem nevěděla, jak to udělala ta Maggie. No a pak mi docvaklo, že to musím celý protočit a že se mi to z toho vznikne. No, takhle to bylo, no a pak jsem to dokázala a vidíte, umím to až doteď. Pokud budete chtít fakty, tak bude to všechno na Faceu. Promiňte, ale já neumím pořádně vyslovovat. Na Faceu, na naší stránce vlastně challenge se Lucou a Sary. Ano, máme tam chybu. Ani nevím, jak se to přejmenovává, takže zůstane to furt na furt. Challenge se Lucou a Sary. Protože jako já fakt nevím, já jsem to tady všude hledala, ale prostě nic. No a já už to ukončím, takže mějte se hezky, užívejte si pondělní. Tak čau,